Dobrý den, jsem rád, že se vidíme u Expressu města Hradce Králové. Pojďme se společně podívat na to, co se děje v našem městě. V Hradeckém Aldisu se uskutečnila dvoudenní konference Odpady a obce, na které odborníci řeší se zástupci samospráv problematiku odpadového hospodářství. Hovořilo se tu mimo jiné o tom, jak se obce vypořádaly s novým odpadovým zákonem. Zákon o odpadech, který obcím a městům stanovil přísnější podmínky pro třídění, vstoupil v platnost v minulém roce. Jednou ze zásadních změn, které přinesl, bylo posunutí konce skládkování směsného komunálního odpadu o 6 let na rok 2030. Na to, abychom vyhodnotili třídící slevo a další, tak na to je ještě brzy. Přeci jenom nenaběhly ještě všechny povinnosti. A co řešíme momentálně aktuálně, to jsou ceny za svoz a likvidaci odpadů, které jdou stejně jako všechny ostatní ceny nahoru. Tudíž aktuálně budeme požadovat navýšení možnosti poplatku za svoz komunálního odpadu zhruba o 25%. Uvidíme, zda na to vláda přistoupí či nikoliv. A další věc, kterou potřebujeme nutně řešit, přece jenom jsme země chatařů a chalupářů a my máme problém s výběrem právě poplatků a financí za svoz odpadu. Odpady a obce 2022 pořádá autorizovaná obalová společnost Ekokom. Ta na konci prvního dne konference tradičně vyhlašuje výsledky soutěže nejlépe třídících obcí o křišťálovou popelnici. Se scházíme již po 23. a s velkou radostí musíme říct, že je to konečně bez nějakých problémů v té prezenční formě, tedy naživo. Motivem té letošní konference je v podstatě časovost. Přes den se budeme dívat více do budoucnosti, ať už do blízké nebo vzdálenější budoucnosti. Během slavnostního večera se naopak ohlédneme za 25 lety budování nebo rozvoje systému třídění odpadu v České republice. Za dobu existence systému separace odpadu se vytřídilo přes 13 milionů tun. V roce 2021 vytřídil průměrný obyvatel České republiky v průměru o 5 kg odpadu víc než v roce 2020. Královská věna města, mezi něž ve východních Čechách patří Hradec Králové, Dvůr Králové nad Labem, Chrudim, Jaroměř, Nový Bičov, Polička, Trutnov a Vysoké Mýto spustila soutěž, v rámci které mají návštěvníci odpovědět na 9 otázek. Až do září se budou losovat každý měsíc výherci, kteří získají ceny z některého z věných měst. Soutěž najdete na webu věnaměsta.cz. Na všech 17 hradeckých základních školách se uskutečnily speciální zápisy pro ukrajinské děti. Celkem jich přišlo 19 a všechny budou přijaté. Vzhledem k tomu, že některé školy nepřijmou žádného ukrajinského žáka a dvě školy zaznamenaly vyšší počet žádostí, bude se ještě řešit konečné umístění dětí. Dopravní podnik města Hradce Králové trápí nedostatek šoférů. Při náboru nových sází na netradiční postupy. Umožňuje zájemcům usednout za volant autobusu a vyzkoušet si jízdu. Tentokrát toho využilo 38 lidí. Kvůli nedostatku řidičů dokonce hradecká městská hromadná doprava jezdí už od června podle prázdninového jízdního řádu. Při loňské náborové akci se podařilo dopravnímu podniku nabrat 5 nových řidičů. Do plného stavu nám schází asi 15 řidičů. A potom bychom potřebovali, aby se nám vrátili ti, kteří jsou dlouhodobě nemocní, a to můžeme říct, že dnes je 32 řidičů. Předběžný zájem o práci řidiče městské hromadné dopravy projevilo 12 účastníků. Kromě toho, že si příchozí vyzkoušeli jízdu za volantem autobusu, získali také veškeré informace o tom, co tato práce vyžaduje. Tím, že to máme v automatu, ty všechny autobusy, které tady máme, tak už to tak složité není jako dřív, když museli šlapat, řadit a vlastně věnovat se tomu daleko víc, té práci kolem toho vozidla, než vůbec třeba odbočí. Tady jenom si zvyknou na ty rozměry toho vozidla a uvědomit si tu váhu potom, když teda jezdí někde, třeba když jede blízko příkopu a nespevněná krajnice a takové věci. Podle dopravního podniku je odezva akce u lidí slibná. Zda mu přinese i nové řidiče, ukáže čas. Z dnešního Expressu je to vše, přeji vám hezký zbytek dne a za týden opět na viděnou.